prosím o zhodnocení zápasu hostujícího trenéra, pana Hrdeckého. Gratulace Kolinu v vítězství. Myslím si, že třetí zápas po sobě jsme prohráli vlastně nedisciplinovaností, protože jak Pardubice, tak doma, tam to byl Milan. Ztratil kontrolu nad ovládáním, Brno se vůbec nebudovali a dneska v třetí čtvrtce opět jsme začali hrát, my jsme hráli týmově a pokud hrajeme týmově, hrajeme super basket. Pokud začneme hrát všichni na vlastní triko, ztrácí to hlavu patu, dali jsme 5 bodů a dostali jsme 27, no kolik, a jsme prohráli zápas. Nemyslím si, že to bylo dobrou obranou Kolina, myslím si, že to bylo zase naši stupidní hrou, hlavně co se týče útoku a co se týče organizace hry na útočné polovině. Přijeli jsme bez ústředního rozehrávače, odehráli jsme slušný výkon, nebo slušný zápas, ale bohužel to dneska nestačilo, protože Kolina ve větší rotaci a zaslouženě zvítězil. Děkuji. Trenér domácích, pan Pavel Beneš. Prvé řadě bych chtěl poděkovat za gratulaci Méďovi a jsme se na to utkání připravovali posílně, aby jsme věděli, že Ostrava hraje opravdu pěkný basket. Když si to půjčí, tak se velmi čistě zastavují. My jsme na začátku šli do toho utkání s nějakým záměrem, který se nám vůbec první polovinu nedařil. Ostrava hrála velmi dobře, trefovala střely, nájezdy, velmi se špatně jsme řešili pick and roll. Udělali jsme nějaký drobný změny do druhého poločasu, které se nám vyplatily. Trošku nám k tomu určitě Ostrava dopomohla tím, že začali víc hrát sami na sebe, nepůjčovali si míč. Pro nás je velký vítězství, že jsme donutili Ostravu 22 ztrátám, že jsme zastavili v druhém poločase hru ve vymezeném území, nechali jsme se přestřelovat, což byla voda na náš mín. A to byl takový začátek k tomu úspěchu. Určitě bych chtěl poděkovat divákům dneska, protože nás hnali hodně dopředu v druhém poločase. Viděli, že to utkání není jednoduché. Nám se nedařilo na útočné polovině, netrefovali jsme spoustu volných střel, jak vymezeným území, tak kolem tříbodové vzdálenosti. Nakonec jsme to větší vůli po vítězství dotáhli do vítězného konce a jsme za to samozřejmě rádi. Děkuji. Hostující hráč Daniel Klímek. Tak já už bych jenom zopakoval tady slova obou trenérů, že o utkání rozhodl druhý poločas, hlavně co se týče naší ofenzivní části hry, kdy jsme hráli sobecký basket na rozdíl od prvního poločasu, kdy jsme si to pěkně půjčovali a to si myslím, že byl hlavní faktor, co rozhodlo o výsledku utkání. Děkuji. Domácí hráč Lee Skinner, please few words for the game. Overall, it was a tough game. We had a very good opponent, Ostrava, having guards that can shoot, a big man in Woods that rolls to the basket and can dunk every single time if he wanted to. I feel as though once we got some stops on defense, we were able to kind of control the pace of the game in our favor. So, you know, just staying focused throughout the game the whole time, we were able to come out with the win. Děkuji. Poprosím domácí léra pana Beneše o zvolení hráče utkání. Podrobné konzultaci Michal Ocetka. Děkuji. Pro novináře 610 diváků.